Nazdar, já vás zdravím u dalšího videa z naše série putování po serverech a dneska jsme zavítali na server New Generation. New Generation je server, který jsem hrál opravdu před hodně dlouhou chvílí, dobou, opravdu hodně dlouhou dobou a vlastně ani nevím, co se tady děje, takže jsem si jenom tak prostě řekl, že se sem mrknu a natočím to. Jak mají úplně nový klient, takže jsem opravdu zvědavý, jak to tady bude. Mám tady Vara 130 a buvku level 66. Klient mají docela promakaný, jak tak vidím, protože na vrchní liště mi to ukazuje New Generation, dnes je sobota 29.3. Svátky včera, má Tatiana ve Slovensku, má svátek Miroslav. Je to pěkný? Neberu jim to. A už tady do mě jdou haranti. Nastavení hry omezen. Tak. Mrkneme, co tady vůbec máme. Jo. Tak teda nakupneme auru. Jo, nemám elíky. Aha, tady mám auto elíky, dobře. Jo, tady jsou ty piktogramy, dobré. Už vím. Ale nemám žádný peníze. Tak počkat, tady se teda mrkneme, co tady lidi prvé. Šaty z dýně, fénický klobouk, aha. Mrkneme, co tady vůbec máme za věci. Meče, dýky, obouručky, takže nějaký PvP vypadá, že tady mám. Fragment energie, expáky. Pěkný brnko. Jo. Ale nemám kameny. A to jak to? Jak to, že nemám kameny? No nic, cože? Vstup do arény Budokan. Jen krátce, tak to jo. Tady nějaký, tady, port do měst. Asi budu žlutý, asi budu ve žlutý. Tak nějak to očekávám. Tak. OK, jsme tady. Město vypadá docela normálně. New Generation Event, na to asi nepůjde kliknout, speciální teleportérka. Zakletá krajina, přístavní městečko, obchod s smíšeným zbožím elixíry, ukaž se tady máš, jo, tohle. OK, to je v pohodě. Ty máš tohle bonusy. Tak ty jsou docela levný. Dračí bonusy dokonce. To ani nevím, jak funguje. Žádný kámen? Že by tam šel uložit kámen? Bonusy, on tolik HPček, nice. Ok, maximálně 95. Dobře, cháp to. Kadeřnice, ty budeš mít asi jenom... Jo. Ok. Nic, tak to teda obrátíme a... PVM mám... Jo, to taky není špatný. 850 obrany. No, proč ne? Tak. Teleporter. Teleportovat. Dalšího pro mě nemáš, jo? Zrušit. Čusík, lidi, je tady nějaký metilent? A už jsem nějaký pomalej. Momentík, já to možná jenom trošičku stáhnu. Jinak sorry, jestli tady vidíte číslo té písničky, prostě Winamp mi to jinak nebere, takže... Mrknu teda ještě do skladu, otevřít sklad, no, teďka možná bude problém, jo, dobrý. Expáky, nice. Hele, kameny. +6?
A co je tady? Tak momentík. To teda zkusím. Jo? Nice. Daj kritik. To má 100%? Asi je takový laker. No, tak to nemá 100%. Spěch si tam dám. Ví? Jo? Určitě mám hele, díky šípy obou ručky. Pěkný. Ještě teda průnik sem zkusím hodit. Ano. Tak to je dobrý. To je ale dobrý. Ale docela mě fakt zajímalo, kde je ten Metinland. Počkat, tak když mám tady po 200 piktogram štítů, náramku, počkat. Tady náramku. Tak tohle na takhle spojíme. To je obrana dračího boha. Bossland. Tak tady mají asi i Bossland, dobře? Zkusím se to tohoto, ten to asi vědět nebude. Já bych rád věděl, jak se dostanu do Metinlandu. Útok, jo, mám útok i obranu dračího boha, expáky. Dobře, fragment energie. What? Já se zapnu, tak. Tohle aktivuju. Tak, 15 milionů nemám, takže... No to možná bude ta zakletá krajina, ale... no mi to aj vypočítá, kolik potřebuji jengů, tak to je vážně nádherný, ale já na to nemám kurva prachy. Slušný. To asi mělo se ještě starý bonusy. No nic, ale já teda nevím, kde mám vydělat nějaký prachy. Teleportovat. Dále. Další, tady teda už nic není. Aha. No, tak to bude možná problém, já jsem mrknul na buvku. No, na buvce taky nic. To není dobrý. To není dobrý. Mám jazyky? Nemám, takže nebudu jim ani rozumět. Nice. Teď jsem docela v prdeli. Hele. Uvrhíme se. What? Nemám tady něco na prodej. Dobře, sklad. Kolik tady stojí expáky nebo tak něco? Hele, 17 schopka. 15 schopka. To je sice pěkný. Ale já vlastně nemám prachy. No. Já nevím, co mám dělat. Já teda nevím, co mám dělat. Prodám expáky. No nevím. Čusák. Nevíš, kde je.
Ano, oni psát, Metinland. Tady mu jich 30 dám. Ber. Nechceš? Ostatní. Potřeboval prachy, jde tohle prodat? Ale za 3 miliony. Ale, tak to by možná šlo. Já si lopnu buvku. Takhle. Tak. A prodám teda přilbice. Třeba náhrdelníky. Kolik náhrdelníků? To teda zrovna moc nemám. Nevadí. Musím to nějak poprodávat. To je královský štít. What? Tak počkej, tak prodám 100 tohoto, 100 tohoto a z toho už by mohly být nějaký prachy, ne? 10. OK. Mám 17 mega. Teď lognu tu bufku, nabufuju se a zkusím do té zakleté krajiny třeba. Zkusím tu zakletou krajinu. Já absolutně nevím, jak to tady je. 1575. Jo, dobrý, to mám. Sledujte Facebook a fórum. Tak. Co jsem to říkal? Jo, zakletá krajina. Třeba tam budou metry 130. Maybe. Jo, 75. Takže oni budou asi až vzadu úplně. $70. Ale pěkná obloha. 45. Jaj. Proč mě to pořád vrací? 50. No, tak to zkusím jít ještě hodně dál. Tak. OMG. Přestaň mě vracet. Ale tohle si možná pamatuju. Jo? Tohle si pamatuju. Něco podobného tady bylo. Hej. Ale to nebylo tady, ono to bylo někde až tady dole. Ale 110. Oh. Expáky samý, piktogramy. Kámen rezu. Takže když pojedeme tady má, tak bychom mohli narazit možná nějaký větší. Třeba tady? Oho, 130. Slizký kamen, jo, to si pamatuju. Tak, rychle hačando. Expa Kyozo. Z toho nic neleze. Že já mám zpomalení. Už. Oni berou litr.
Tak to budu potřebovat hodně rychle 30 000. Oblek... What the? Lol. Ale tak... Oni mi nic neberou. Teda jako berou, ale neberou, no. Meč zášti. Hej, dobrý. Tak už aspoň kde se tady dá dropovat, nebo aspoň jak spít. Ale Yangi teda nic moc, a mě za chvíličku vyprší buff a oni mě zabijou. Ne, oni berou 1. Počkej, tak to je v pohodě, to nepotřebuji buff. Kritik tady nemám? Nemám. Nevadí. Jenom, že chcou 15 milionů. To nemám. No vlastně, no, autopoťák. Kolik mám? 38,80, pěkně, X-bar. Ale ty peníze nepadají. On 2,8. Dal mi to 400 000. Tak rychle stane tohle, trošičku rychlejší. Epické brnění válečník. Haha, ne. Piktobram... Přebic? Ne, to asi takové, náhrdelník. Tak zkusíme, kolik mi budu brát jakoby bez toho. Bez požehu, no bez požehu. No víte co myslím. Počkat, to jsou tady bonusy takhle. Ale ten drop stojí teda pěkně za hovno, jako. To musím říct, že jo. Ono to možná bude chtít zlodějky nebo tak. Mi to na 0,5%. Tak tohle možná nebude to správné místo na expení. Bo aspoň na trvání prachy. No vidí, kdyby tady někdo hrál, tak se mě ozvíte. Já se vás přidám do přátel. Ale, on tady. No, nevadí. Ale nemám cech. Jo, strong enemy. Tady padá teda pěkný hovno a drop taky stojí vzor. Tak, teďka to zkusím bez toho expu. Tak. Bez expu, ty vole, bez... No, oni nic neberou. Tady to na expu. OK. Možná budu potřebovat nějakého dropa. Jej. Tak. Jo. Asi definitivně budu potřebovat nějakého dropa. Nebo napište mi do komentářů, kde expit nebo tak něco. Protože když mi tohle bude dávat 0,2% za metin, tak... To je docela málo, no. Protože já vím, nemám expak, to by mě to dalo 0,3%, no. Pořád je to velký hovno. Ale nevadí, aspoň nic neberou. Tohle vydrží taky dost dlouho. No hele, teď jsem dostal 400k. Takže ono přece jenom... Ale nevím jako... Tady mám 15 yen, tady bude taky určitě 15 yen, a tady taky určitě bude 15 yen, ano. Mám všude 15 na yengy. Kolik jsou ti moby? Aha, to jsou jenom level 100. Tak proto nic nepadá. Tak to je pak jasný. Takže musím najít lepší mapu. Jej. Teď přemýšlím, tam bylo ještě nějaký přístavní městečko, tak možná v tom by to šlo. Jo, to si pamatuju.
tom přístavním městečku jsem expíval. Tam mi to dávalo strašně moc zengu. Tam jsem mýval... Tam jsem za 10 minut měl třeba 50 milionů. Jo, to si vzpomínám. Už se mi to vybavuje. Ten server byl docela dobrý. Tady jsem expíval. Ale nevím proč jsem neměl kameny tady. Nevadí, ty dračí bonusy nevím co jsou. No, nevadí, čekat, já se teda... Sorry. Já jsem mrknu na stránky. New Generation... Tin 2... New Generation... Mrknu, jak to tady mají. Forum. Aha. Tak to forum teda není zrovna plný. Dobré songy. Tak. Tady vidím, jo. FNQ. Tady. Expení. 111 až 130. Buvku. To jsou starý návody. To jsou moc starý. Tohle je všechno leden, únor 2013. Tak, nakliknu další. Počkej, já si dám teda aspoň ten expak. Tady ho mám. No tak ale jako takový expení mě zrovna nebaví. Zrovna tohle rád nemám. Já si zkusím mrknout na Facebook. Mají tady vůbec Facebook? Jo, tady je Facebook. OK. Tak. No, mají tady nový zbraně. Jo, budou mít nový klient. Zbrnění. To je tohle modrý, že? Jeden. No. Tak tohle nebude místo na expení. To už jsem zjistil. Jo, tak tady vidím, že všichni XP v přístavním městečku. Dobře. Žádné informace tady nejsou zatím. Pokémon! To je aspoň song. Rubinescence, what the fuck?
Dračí bonusy. Tady žádné informace nejsou. Dobře no. Tak na Facebooku se taky nic nedočtem. To je opravdu pěkný. To jsem si vždycky přál. Tak zkusím tady zebrat 1,15. Nějaká na hovno. No. Počkej, ještě zkusím si tohle a hodit to na nějakou zbraň. Na tohle to jde. Ale to je, tady mám magie jed. A tady je malá obrana, tady už je moc velká. No. Tak já to asi utnu, protože tohle nemá cenu. Já zkusím se někoho zeptat, jestli tady hraje nějakého kámoše, jestli mě nedal nějaký peníze. Protože tady teďka budu muset, no jako teoreticky můžu prodat tohle, že? Ale ani se mi nechce. První si zjistím od někoho, kde mám vůbec expit. A kde se dá dropovat a takový, protože jak vidím, tak tady se nebude dát ani dropovat, ani expit. A jelikož jsem level 130, tak to asi už budu na nějakých těch vyšších příčkách. Já absolutně ani nevím, jaký je tady nejvyšší level, ale když jsem tady hrál naposledy, tak to byl nějaký 156. Nebo tak nějak. Takže uvidíme. Do příštího dílu si určitě zjistím, co mám dělat a tak. Takže můžete se určitě těšit na další díl. Tak a support nové město je ale pěkný. Prostě ten warp. To tady určitě už nikdo nemá. To už se určitě nerozdává. To jenom já. Radické. No nic. Teď už to ukončím. Jenom vám tady ještě ukážu. To je pěkně promakat. Vidíte to? New Generation. Dnes je sobota. A co to? To je úplně. So sexy. Tak. Dobré. To by byl teda pro dnešní díl konec. Já stejně takhle pěkně. Jsem banku. Tady si dám třeba tenhle meč. A třeba tohle brnkone, to je pro strašně takhle. Dobré. Proto už to bude opravdu všechno. Já se s váma loučím a my se určitě uslyšíme u dalších dílů. Možná z dalších her, možná zase z tohohle serveru, možná to bude úplnější server, třeba si zase hrám nějaký poskešit, nebo třeba ze hře League of Legends, kterou začínám hrát. Tak jo, já se vám loučím.